Dobrý den, jsme Konekta, poskytovatel zákaznických služeb pro více než 40 našich partnerů. Je nás víc než 2000 ve střední Evropě a nedílnou součástí našeho týmu je i sociální podnik Konekta Pro. V Konekta Pro se zabýváme systematickou podporou zaměstnávání lidí s postižením s jedním společným cílem, kterým je vytvořit takové prostředí, ve kterém se kolegové budou cítit dobře a budou moci kvalitně odvádět svou práci. Často říkáme, že neměníme lidi, ale měníme jejich životy. A skvělým příkladem je právě Šárka. Ahoj, jsem Šárka. V druhým rokem už pracuji v Konektě. Od malička jsem se pohybovala obtížně a i o francouzských holích, ale covid mě upoutal trvale na vozík. My jsme Šárce poskytli podporu a po 20 letech jsme jí pomohli získat zaměstnání. Díky tomu se mohla odstěhovat z jedličku a ústavu, pořídit si vlastní bydlení, získala i řadu nových přátel a může se věnovat svým zájmům a koníčkům. Já jsem vlastně až s příchodem Šárky k nám na pobočku zjistila, jaké malicharnosti člověk řeší oproti vozíčkářům. A musím říct, že jsem strašně ráda za to, že Šárka má u nás 100% podporu a jsem ráda za to, že toho můžu být součástí. Za mě je velmi důležitý individuální přístup, empatie a zároveň velká trpělivost. Těmto lidem se musíme věnovat opravdu individuálně a dát jim veškerou energii, kterou máme, a ta se nám potom krásně zpětně vrátí. Ahoj, jmenuji se Marek a v Konektě Pro pracuji 4. rokem. Jsem epileptik a těžký diabetik. Ahoj, jsem Leoš, na pozici operátora pracuji 2. rokem. Sám mám zdravotní problémy, reumatismus, Bechtěrová nemoc a neurologické potíže a zároveň se starám o Marka. Máme tým, na který se můžeme obrátit kdykoliv. Tým integrační podpory nám pomáhá překonávat krizové situace. I přes moje zdravotní obtíže po úrazu páteře s trvalými následky jsem plnohodnotným členem pracovního týmu. Přednedávnem jsem se dostala do velkých finančních potíží. Málem jsem přišla o bydlení. Konekta se za mě postavila, v těch nejtěžších chvílích mě vedla a krok za krokem mi pomohla celou situaci vyřešit. Děláme to proto, že nás to baví, protože v tom vidíme obrovský smysl, protože získáváme bezva lidí do týmu a zároveň kvalitní zaměstnance. Otevíráme si další sektor pracovního trhu, který můžeme využít, a protože dáváme lidem šanci, a to i několikrát. Osobně jsem hrdý, že díky Konekta Pro vytváříme pracovní místa pro kolegy s handicapem a nejvíce mě těší, že mnoho kolegů, které potkávám celé 4 roky existence sociálního podniku Konekta Pro. Bouráme předsudky a bereme handicap jako přirozenou součást života a daného člověka.